Zdravím všechny nové i pokročilé dotaře. V následujících několika videích se vám pokusím přiblížit a pomohu vám pochopit postaporta ve hře. Pomohu vám nalézt tu zlatou střední cestu jak, kdy a kam. Tak abyste se mohli chlubit tím, že jste vůbec support a ne nějaká tuctová parodie. Hlavní otázkou na začátek asi bude, a co vlastně support musí dělat? Někteří by třeba nevěřili, ale support je nejtěžší postava ve hře. Support totiž musí kubovat vardy, čím dává týmu map kontrolu. Kubovat kurýry a další věci, co mohou týmu prospět. Měl by mít přehled o hře, sledovat mid nebo svého spoluhráče na lince a gengovat, pulovat či stakovat. Support by měl rozhodnout kdy a kde se bude bašovat. Samozřejmě je toho mnohem a mnohem víc, ale tohle je, myslím si, aspoň to nejdůležitější. V tomto, tedy v prvním díle si povíme, jak by se support měl chovat na lince. Jak je známo, tak mapa se rozděluje do dvou částí, které jsou oddělené řekou, která opisuje úhlop příčku z levého horního do pravého dolního rohu. Dole v zemi poníků se nachází tým Radiant, zatímco nahoře tým Dire. Jsme supporti, ale kam jít? Na bottom lane nebo na top lane? Dotě tomu není tak jako v LoLku, že bod je prakticky teoreticky stejný jako top, zde se liší a to ne v jednom ohledu. Dejme tomu, že hrajeme za Radianty. Tady bot je naše easylinka a top naše hardlinka. U Dairu je to obráceně. A co to znamená? Na easylince by se mělo pro naše carry jednodušeji farmit, nebo support může korigovat přísun přátelských creepů tím, že půluje na easycam. To znamená, že by se nemělo stát, že naše carry, nad kterým máme dohled, by stál pod nepřátelskou věžkou. Stejně by se nemělo stát, že by naše carry nemohlo farmit kvůli otravnému harasu nepřátel. Takže bychom jako správný support měli být otravnější než naše otravní kolegové. Tudíž odpověď je jasná, jděte na easy lane. V seriózních hrách by si supporti vždy měli najít místo na easy lane nebo v lese. Ale nikdy, nikdy, nikdy ne na hard. Tam by mělo být místo rezervováno pro solo. Samozřejmě, ne všechny hry jsou seriózní a na povrch se hraje i support na hard lince, samozřejmě s carry. Další dost důležitou věcí jsou vardy. V tomto díle si povíme, jak se zachovat ve hře s prvně koupenými vardami, tím myslím, kam je položit. Na začátku by správný support měl už automaticky nakoupit observer vardy. Pokud však má nějaké ty peníze navíc, může koupit i sentry vardy. A co s nimi? Jak určitě víte, vardy dávají vizi. V začátku by se určitě hodilo dát vardy na runy. Ty nejbližnější pozice právě můžete vidět. Samozřejmě, také záleží na situaci, ale ze začátku neuděláte chybu, když vardy hodíte k runám. Nebo také, protože je nepraktické běhat přes roh k rohu mapy, tak můžete jednu vardu dát svému spoluhráči, nejlépe na midu nebo na hardlince, který si ji položí podle svého, třeba taky k runě nebo v případě třeba půjde na high ground, aby se mu lépe loupovalo. Tak a teď, co s případnými sentry vardami? Jak zajisté také víte, sentry vardy nedávají žádnou vizi, trvají mnohem méně než observer vardy, ale odhalují okolní neviditelné, dejme tomu entity. To znamená, že se s nimi dá takzvaně devardovat. To znamená, hodit je na určitá místa a díky nim zničit nepřátelské vardy. Poznámka. Hodí se mít okolí sentry vardy i svoji vardu, abyste měli vizi na jejich vardu, jelikož vardy se dávají na klipy. Ale já sentry nevyužívám ze začátku trochu k jinému důvodu. Jak jsem již zmiňoval, tak na hardlince máte proti sobě easy linku, to znamená, že se vám nepřátelský support snaží znepříjemnit hru tím, že vám puluje, ale to se dá snadně vyřešit tím, že na určitá místa dáte zmiňovanou sentry vardu. Čímž tento kemp dá se říct vypnete a žádné pulování se konat nebude. Druhou vardu bych si nechal do 30. sekundy hry, kdy se spawnujou první neutrálové. Pokud zjistíte, že váš pulovací kemp je vypnutý, tak bych opatrně postavil sentry vardu tak, abych ten kemp nezablokoval onou sentry vardou, devarnul jejich vardu. Pokud je ale kemp plně v provozu, tak druhou vardu umístím zde. Abyste si byli jistí, že v případných pokusech o váš haras, oni o vás nebudou vědět. A nakonec, aspoň nějaké ty startovní itemy. Jako support byste určitě měli koupit kurýra a vardy. Pokud je v týmu ještě jeden support, měl by každý koupit něco. A nakoupit ještě třeba ony zmiňované sentry vardy nebo smoke. Jinak kvůli nějaké té schopnosti přežít, jak té naší, tak našich spoluhráčů, si koupíme nějaký ten item i na regeneraci zdraví a taky many.
Doporučoval bych tanga a nějaké to kledity. A v poslední řadě nějaké ty statové itemy. Nejlepším zvedám Iron Branche díky tomu, že přidávají ke všemu něco. Avšak pokud máte málo zdraví, tak i rukavice na sílu se hodí.